Ahoj, lásko. Víš, já musím se ti k něčemu přiznat. Já občas mám problém přiznat svoji vinu. Stejně tak i dnes, při stavbě, jsem špatně zašlápl kulisu. A kluci na mě volali. Hej, co děláš, ty debil? A řekli, měl jsi to udělat trošku jinak, Martine. A já jsem to tenkrát nechtěl uznat, ale teď už vím, že měli pravdu. Tak jsem se vám, kluci, chtěl omluvit. Davčo, Kajčo, Pepčo, Romčo, Čapčo, Maťčo, Malej Pepčo, Aťčo, Honzčo, Milčo, aj Darčo tiež. Mám vás, kluci, moc rád. Miluji vás.